opravdu magor? Jste magor normálně. Ten člověk je magor. Vy jste fakt magor. Jste magor, doktore. No, já mám na ty magory vyloženě štěstí. Navíc jste řekl, to je úplný magor. Ty jsi magor. Chovám se jako magor. Jsi úplný magor. I když takovýho magora bych nechtěla ani omylit. Hofbauer je magor. No, tak ta byla fakt magor. Ta ženská je magor. Už se nesmí říct před magorem, že je magor. Ten magor chtěl tou bombou praštit mě. Kam? Jsi úplný magor. Ten doktor je magor. Co pak jsem magor? Tady ten magor! No ale jsem zabil svoji dceru! Ale ty jsi magor.